Podcast Realitní klub vám přináší Newstream. Dnešním hostem je Zdeněk Tůma, bývalý guvernér České národní banky, nyní spoluzakladatel realitního fondu, který se začne soustředovat na nájemní bydlení. Dalibor Martínek a Petra Jancová. Vy jste založil fond, který se jmenuje IRQ Fund. Což v anglickém překladu znamená změna procesu nebo pokyn ke změně procesu. Má to s tím souvislost, nebo vy vysvětlíte, proč ten název a co znamená, jaký je význam? Ne, tenhle význam to nemá. Ještě bych také upřesnil, že to nebylo, já jsem spolu založil, takže jako máme tam dva další spoluzakladatele a není to jako tenhle význam, který tomu dáváte, ale já bych to nechal stranou. Mm-hmm. No přesto na vašem webu vidím, že fond začal nějak působit, máte první projekt v Holešovicích. Je to tak. Já myslím, že že vlastně přes ten fond docela vnímám, co se na tom trhu děje, a za ten poslední rok a půl se toho docela dozměnilo. My když jsme začali, tak jsme, řekněme, měli nějakou kapacitu 150-200 milionů, s kterými jsme mohli do nějakých projektů, a vlastně velmi často jsme se střetávali s tím, že jako někdo přeplatil, nebo jako nebylo toho tolik. A ta situace dneska se hodně změnila a těch projektů, na které se díváme, kde jsme relativně jako blízko té akvizice, je docela dost. Takže to je jako vidět, že ta situace je jiná. A jak už jste zmínil, tak jsme koinvestovali do jednoho projektu v Holešovicích, kde jako my jsme tady, ještě bych měl říct, čistě na bydlení, čili jsme jako real estate residential. Takže soustředíme se na bydlení. A možná ještě doplním, že součástí té strategie je, že bychom postupně rádi budovali nájem bydlení. Dneska už to slyšíme i od řady dalších developerů, takže ano, klasický development, část prodat, aby bylo zase jako equity kapitál, jako na další projekty, ale postupně bychom třeba nechávali 30-40% toho projektu a budovali portfolio nájemního bydlení. Uh-huh. A jak sbíráte investory, kolik jich máte? Investory máme jako několik větších investorů a momentálně tím, jak vlastně jako v tom začátku jako jsme viděli, jak je poměrně obtížné získávat jakoby projekty, tak jsme vlastně jako tolik jako netlačili, a momentálně jak vidíme, že ta jako naše pipeline a ty projekty, že vypadá jako velmi dobře a že ty akvizice by mohly běžet, tak zase trošku přitlačíme jako na sbírání investorů. Takže my jsme tak kolem té kapacity, řekněme, 250 milionů, ale zase nemáme jako problém se případně, pokud bude projekt jako větší, třeba teď se díváme na některé i větší projekty, tak není problém se s někým jakoby spojit, jo, nemáme problém spolupracovat s někým dalším. A můžete mi popsat trošku jakoby do hloubky, odhalit mi jakoby to tajemství, jak se ten investor získává, jsou to, já nevím, spolupracujete asi s developery, oslovujete další lidi? My jako takhle, tam máme spolupráci s jedním developerem, který je jedním ze spoluzakladatelů, Martin Hubinger, a on má developerskou společnost Realism. My sice nejsme nutně odkázáni na spolupráci s ním, jako můžeme spolupracovat i s dalšími developery, ale jako on je jedním ze zakladatelů a on je také hodně nositelem jako toho know-how, té expertizy v oblasti residential, protože tomu se delší dobu věnuje. A jinak je to, řekl bych, klasik. Ano, poptáte se tak jako ve svém okolí, ale potom v okamžiku, kdy se trošku zviditelníte a investoři, ty drobnější, vidí, že máte jako nějaké projekty, že už je tam jako portfolio, tak se postupně začnou sami ozývat. Takže taková kombinace, že někdo přišel tak říkajíc jako z ulice na základě toho, že se o nás dozvěděl, a my jsme to trochu, jsem o tom, není to první rozhovor, ve kterém tenhle fond zmiňuji, a plus jako ta první várka těch investorů jako přichází většinou z toho okruhu lidí, které znáte. A vy jste fond kvalifikovaných investorů? My jsme fond kvalifikovaných investorů a jsme potamistou. Kolik, čili milion korun nebo 3,5, 120 tisíc euro? Je to vlastně to, ty fondy kvalifikovaných investorů, tak to je 100 tisíc euro s tím, že od milionu je to možné, ale pak musíte dělat takový jako test, jako aby se prokázalo, že teda jste kvalifikovaný investor, a musíte jako trochu prokázat, že rozumíte riziku, do kterého vstupujete. Vy jste muž, který přišel vlastně z finanční sféry a pořád v té finanční sféře jste šéfem dozorčí rady ČSOB. Jak se to stalo, že jste jakoby v uvozovkách
spadnu do developmentu? Tak je to taková shoda okolností, prostě potkali jsme se s tím Martinem Hubingrem a ještě s tím jedním kolegou a Slovo dalo slovo a jako řekli jsme si, že tohle jako by nemusela být špatná strategie, a byť jako na trhu je celá řada developerů a ten trh jako je jako vysoce konkurenční, tak jsme si říkali, že to v každém případě stojí za pokus. No. A vlastně shoda okolností jsem se do toho developmentu spadl ještě víc, zase shoda okolností, já jsem dlouhodobě ve správní radě English College in Prague, jedna z těch mezinárodních škol, která je ve Vysočanech. Podařilo se nám po mnoha letech vyjednávání koupit dům, který jsme do té doby měli pronajatý, a budeme dělat velkou rekonstrukci, která bude jistě přes 200 milionů, takže to je jakoby další věc, za níž se cítím také spoluodpovědný, byť samozřejmě ta škola má svůj management, kde jsou lidé, kteří se o to bezprostředně starají, ale tak to je jakoby vlastně další taková věc. No, když takže jste v developmentu čím dál tím hlouběji. Takže jako čím dál tím hlouběji a zároveň možná ještě to, co dneska jako bylo také v poslední době se o tom mluví, Vltavská filharmonie, tak tam jako nejsem žádný hybatel těch věcí, ale také ten tým Martina Krupauera, který to zastřešuje, tak mě jako přizval ke spolupráci právě v té ekonomické oblasti. A takže tam byly jako nějaké ekonomické studie, celkem logicky, a nadějím se tomu, zastupitelé předtím, než to schvalovali, tak chtěli vidět, jaké budou ty ekonomické kontory do budoucna, jak to bude zhruba ekonomicky fungovat. Dívali jsme se na nějaké modely toho fungování a samozřejmě teď se díváme, jakým způsobem poskládat ty peníze. Ale to je jako fáze, jako, která teprve přijde, ale o tom potřeba přemýšlet už od samého začátku, jakým způsobem to budete financovat. Takže to bych nenazval úplně developmentem, je to jako velmi specifická kategorie, unikátní, ale jsem jako velice rád, že u toho můžu být. A souvisí nějak vaše pozice nebo funkce jako předsedy představenstva ČSOB s tím realitním biznisem? Je to nějak propojené? Ne, vůbec ne, ani by neměla být. Já naopak mám ve smlouvě zakázáno dělat věci, které by byly v konfliktu s biznisem ČSOB, ale tohle jako jsme měli vydiskutováno, tak věci jako English College nebo Vltavská filharmonie jsou samozřejmě úplně mimo. U toho fondu je to trochu s otazníkem, ale tohle jsme si vydiskutovali, že není něco, co by bylo považováno za konflikt s tou dohodou, kterou já mám s ČSOB. Říkáte, že jste vlastně do téhle branže nebo do tohohle oboru vstoupil, protože jste ho viděl jako perspektivní. Vidíte ho jako perspektivní v současnosti, kdy máme inflaci téměř 17,3 meziroční, ale téměř 20%, když to tak řeknu. A zároveň hypotéky nám vyskočily k 6%, výstavba nepokračuje nějak extra rychle. Pořád to vidíte jako perspektivní biznis, nebo jste se trochu vychrl řadu otázek, které se nám ani do podcastu nevejdou. Jo. Ale řekněme, začneme u té inflace. Tak na jedné straně vidíme, že lidé považují pořád nemovitosti a zejména tu oblast bydlení jako něco, co je jako bezpečná investice. Takže při té nejistotě, kterou mají, tak jako ti, kteří jako mají finance, které mají volné prostředky, tak jako pořád tohle je jedna jako jaká standardní jako volba koupit byt. Já bych rád dopověděl, která s tím souvisí, ale já vždycky upozorňuji jako na to, že to není tak úplně jednoduché, protože jako jasně nemovitost jako dobrá, relativně bezpečná investice, ale máme příklady, kdy ty ceny nemovitostí mohou klesnout a hlavně je to poměrně nelikvidní aktivum. Takže ve srovnání s cennými papíry, kde budete potřebovat hotovost, budete potřebovat likviditu, trh půjde směrem, který se vám nebude líbit, tak poměrně rychle z toho můžete vyskočit. Takže myslím si, že ne vždycky lidé docenují tu jako nelikviditu tohoto typu investice, ale je pravda, že pokud jste dlouhodobý investor, tak když se podíváte a jsou studie, že vlastně ten výkon vaší investice, ať už jako přes cenné papíry nebo přes nemovitosti, že je srovnatelný. Jsou odlišnosti jako v jednotlivých zemích jako mírné, ale dlouhodobě, ano, říkám, je to relativně bezpečná investice, ale musíte být dlouhodobý investor, máte tam to riziko nelikvidity. Tak a teď teda už jsem vám neskočil do řeči, ale dořeknu tu otázku, kterou jsem měl na jazyku. Platí to i v současné době, kdy se už vlastně mluví i o tom, že by ceny nemovitostí nemusely dál růst a dokonce se mluví i o potenciálním poklesu cen nemovitostí?
Já nejvíc třeba i to zaměření našeho fondu je primárně na Prahu, případně na Brno, takže asi tu situaci znám nejlíp tady. A ten jakoby nedostatek, vlastně ten strukturální problém na trhu bytů je a v nejbližší době nezmizí. To znamená, pořád máme relativně vysokou poptávku a velmi neflexibilní nabídku. Nabídku, a vy jste to o tom mluvili tady v jiných podcastech, jak jsem slyšel, tak ta je jako, máme strašně zlouhavé povolovací procesy, netýká se to teď jenom stavebního povolení, ale vlastně těch změn územních plánů. V Praze máme vlastně poměrně hodně jako prostoru, většinou o nich mluvím jako o brownfieldech, které jsou uvnitř Prahy nebo uvnitř jako větší Prahy, a je tam poměrně velký prostor, ale neskonale dlouho trvá, než se vlastně dojde ke změně územního plánu. Všichni jako chápou, že je potřeba tam stavět, ale stejně je ten proces strašně dlouhý a to je to, co jsem si všiml, že jste diskutovali už s Ondřejem Boháčem v podcastu, že vlastně jakoby ta spolupráce Prahy, jakoby města Velké Prahy a těch městských částí a developerů je velmi, velmi komplikovaná. Takže a plus jako stavební zákon a tak dál. Takže tyhle procesy, to je strašně komplikované, strašně komplexní. Není tady žádný kouzelný proutek, že by jako došlo k nějaké dohodě na úrovni Prahy nebo na úrovni Praha městské části nebo Praha stát a že byste řekl, tohle teď změníme, všechno bude fungovat. Takže bohužel ty procesy jsou pomalé, v nejbližší době se to zásadním způsobem nemění. Praha říká se, že potřebuje stavět aspoň 10 000 bytů ročně, ono by to chtělo spíš víc. A není schopná toho dosáhnout. Takže i když toho dosáhne, tak bude stejně trvat celou jakoby řadu let, než ta disproporce mezi nabídkou a poptávkou nezmizí. No a prostě je to klasický trh. Prostě když si mám nabídku malou a poptávka je velká, tak ta cena roste. To, co se stalo vlastně v posledním roce, že nejvíc pomohla v uvozovkách ČNB, protože ona skrouhla tu poptávku, takže to snížilo ten tlak na tu cenu, tím, že se zvýšilo rokové sazby, tím, že uplatnila takzvaná makroobezřetnostní opatření, které vlastně jako zvyšují tu laťku pro to, abyste si pro tu hypotéku mohli jít, a tudíž hypotéky, které tvořily, řekněme, jako polovinu jakoby toho trhu, tak ta poptávka do značné míry odpadla. Ale jako pořád vlastně tu poptávku máte latentní a bez pochyby dříve nebo později úrokové sazby poklesnou a poptávka se obnoví. Takže to, co se stalo, je, že cena přestala růst těmi dvouciferní čísly, co jsme pozorovali v minulých letech. Myslíte ceny nemovitostí? Cenu nemovitostí, pardon. Díky vlastně tomu, že ČNB se postarala o trošku o přitlumení jakoby té efektivní poptávky v tomto okamžiku. Díky tomu momentálně ceny nerostou. Já osobně se domnívám... Tam teda vnímám, že souzníte s postupem České národní banky s tím zvyšováním sazeb. Až na tu úroveň, kterou jasně, to máme. Teď jako je zase už pak měnová politika, já teď mluvím jenom o tom dopadu na ten trh nemovitostí, ale ano. Ale tam se vás jako bývalého guvernéra, dlouholetého guvernéra. Ano, myslím si, že jako poslání centrální banky je reagovat jako na inflaci bez ohledu, jako, jaká je povaha, jaké jsou jakoby příčiny. Takže momentálně si myslím, že z tohoto důvodu, ne protože by se jako jsme měli lepší nabídku, ale protože máme utlumenější poptávku, tak ceny nerostou. Já si nechci spekulovat, jestli jako příští rok mírně poklesnou nebo mírně porostou, může to být jako relativní jako stabilita právě, protože ta poptávka bude utlumená. Velká nejistota pochopitelně, co bude dělat ekonomika, vůbec netušíme, co se bude dít jako na východě, jak se bude vyvíjet jakoby konflikt na Ukrajině, jaké to budou mít dopady, ale budeme li předpokládat, že se jakoby nic jako neděje, jak říkají ekonomové, aby si pomohli, jsou-li ostatní podmínky nezměněny, berme to tak, že víme, co víme a co je jakoby dnes, tak asi dojde k nějakému zpomalení ekonomiky, úplně super velkou recesi bych nečekal, pokud nedojde k nějaké významnější recesi, tak i ani nezaměstnanost by někam neměla vystřelit, takže já bych úplně jako dramatické problémy pro českou ekonomiku neočekával, ale k nějakému zpomalení dojde, takže i to je něco, co vám bude brzdit vlastně tu poptávku, včetně teda toho realitního trhu. Ale vy jste naznačil, a já se na to ještě teda doptám, že tedy jako čekáte, že to je latentní snížení té poptávky,
latentní. Znamená, že teda si myslíte, že mezi lidmi pořád je dost peněz a že ty peníze nakonec na ten trh třeba i ten realitní zase zpátky přijdou? Řekl bych to možná trochu jinak. Myslím si, že to utlumení poptávky to bylo efektivní, ale že jako ta poptávka je latentní směrem do budoucna. To znamená, že pořád je převis lidí, kteří nebydlí a kteří by v Praze rádi bydleli, a potom se to bude dělit mezi ty, kteří si budou schopni to pořídit, anebo kteří si budou pronajímat. Ale pokud se něco pronajíma, tak to taky někdo musí koupit. Takže tam může být potom větší poptávka, nebo tu větší část poptávky jako v nejbližší době může obstarávat vlastně investiční poptávka, to znamená lidé nebo společnosti, které budou kupovat byty a které se budou pronajímat. Už jsme zmiňovali, že řada developerů počítá s tím, že něco bude držet na pronájem, a konec konců je to něco, s čím se dlouhodobě počítalo. Mimochodem, když se ještě vrátím trošku k cenám, a je to souvisí to s tím, o čem se teď bavíme, ta Česká národní banka dlouhodobě vlastně jako říká, že ty ceny jsou, řekněme, přehřáté. Dívá se na to z pohledu jako dvou kritérií. Jedno je, tomu říká to obezřetnostní, a druhé, řekněme, jako valuační. Z hlediska toho obezřetnostního je to právě ten pohled na to, že ceny nemovitostí rostly daleko rychleji, než rostly ceny příjmů. Tím pádem se rozevírají nůžky a vlastně není to do nekonečna udržitelné. Což se jakoby potvrzuje, ale ČNB zároveň jako neříkala, že to znamená, že dojde ke kolapsu ceny, ale že se to začne nějak jakoby přibližovat, takže my teď vidíme, že ten růst cen se přibrzdil. A zároveň vývoj cen nájmů a cen nemovitostí by taky dlouhodobě měl být v nějakém souladu. My jsme pozorovali, že ceny nájmů byly relativně nízké nebo stagnovaly a měli jsme ten raketový růst cen nemovitostí. Tak to je přesně, co se dalo čekat, že se také bude měnit. To znamená, momentálně vidíme to přibržení toho cenu růstu nemovitostí a spíš jako nastupuje ten větší tlak na ceny nájmů. A to je to, na co sází třeba i váš fond při těch investicích, na to nájemní bydlení a na ten růst cen nájmu? My se domníváme a nejsme sami, že skutečně ten podíl nájemního bydlení jako v čase postupně poroste. A bude tady poptávka po tom nájemním bydlení větší, než byla v minulosti. Jak to máte propočítáno, řekněme, na metr čtvereční nájmu? Já bych nepředbíhal. Teď máme jako první projekt, děláme stavební povolení, takže teď nemůžu sypat čísla, jak to bude za 2-3 roky. Jo. Takže já bych teď musel říkat, kde to bude za 3 roky, a to myslím, jako nikdo netušíme v tomto okamžiku. Ale když řeknu tezi, že nájemné rozhodně nebude levnější, spíš bude dražší, dokážete na takovou tezi teda zareagovat ještě jednou? V této obecné rovině jako nájemné určitě jako poroste rychleji a poroste podíl nájemního bydlení, tak to je neřekl bych spekulace, ale jako úvaha, se kterou jako pracují jako řada developerů už jako několik let, a proto se ten trh toho bydlení bude v tomto směru jako proměňovat. A zase to už bychom se opakovali, či bylo řečeno mockrát, že my máme extrémně silnou jako preferenci toho vlastnického bydlení, která je velmi neobvyklá jako v těch vyspělých ekonomikách, a dá se očekávat, že ten podíl nájemního bydlení jako poroste. Další téma, který hýbe vlastně jako realitním trhem, jsou kontribuce. Kdy vlastně developři dodávají nebo platí infrastrukturu, staví školky, kruhové objezdy a tak dále pro ty konkrétní městské části, a proti tomu jsou návrhy, že by to mělo být nějakým způsobem institucionalizováno, že by to mělo být, ten návrh zní 10-5, že by část těch daní šla přímo těm obcím, který by neplatil, část DPH by šla obcím 5% a 10% by šlo jenom státu, čili by se snížil příjem vlastně státu z té výstavby. Jaký na tohle váš názor? To je jaká další oblast, kde není žádné úplně triviální řešení. Jo. Jsou argumenty na obě strany. Za prvé bych rád řekl, že jakési kontribuce probíhaly předtím. A to, co Praha a některá další města udělala, že stanovila jistá pravidla, takže mám osobně za to, že je to transparentnější. Samozřejmě znám argument, že to prostě druhé zdanění, ano, je to prostě nějaká přirážka k ceně. Myslím si, že jako tohle je přesně takový typ
financí pro ten jakoby municipální rozpočet, který se spíš promítne v ceně. Jo, a, takže to zaplatí ale samozřejmě ty lidi, kteří to zaplatí. Ale vlastně jako když se podíváte na tu kontribuci a na ty sazby, tak je to, se pohybujeme někdy mezi 1 a 3% jako ceny, což s ohledem na ty nárůsty, které byly v minulosti, tak jako není zase taková katastrofa. Další věc je, co je tady docela důležitý, že jako kdybych se na to díval trochu jinak, tak mi nepřipadá úplně špatně, jestliže jako budu mít nějaký relativně velký development, který samozřejmě sebou přináší negativní dopady z hlediska dopravy, z hlediska potřeby jako nových školek, škol a podobně. Takže vlastně to jsou ti noví obyvatelé, kteří k tomu jakoby přispějou jako tou jako vyšší cenou. Jo. Takže i tenhle argument se jakoby dá použít, ale samozřejmě zároveň říkám, ano, je to nějaké second best. Bylo by nejlepší, kdyby jako všichni platíme daně, developři platí daně, ti noví obyvatelé také platí daně a to je něco, co by potom přes to rozpočtové určení daní mělo umožnit, aby to město nebo městská část, aby město obecně bylo schopné tyhle ty věci řešit. To znamená vyřešit tu dopravu, mít to připravené, vyřešit školy, školky a podobně. Developři vždy budou asi jako nějak přispívat třeba tím, že poskytnou jakoby pozemek pro danou výstavbu, to byl celkem standard předtím, ale třeba jako školy to už je jako tak drahá záležitost, že to je mimo možnosti jakoby většiny jakoby projektů, které v Praze máme. Takže ano, je tady ten nápad jako 10 plus 5, to znamená ta 15% DPH, že by bylo 10%, 5% by v nějaké podobě se vracelo obci tam, kde se jakoby staví a potom by nebylo potřeba řešit kontribuce, protože městská část nebo město jako celek by mělo dost peněz na to, aby řešilo tyhle infrastrukturní věci. Na druhou stranu, teď si to veme situaci, v jaké jsou veřejné rozpočty. Kdybyste byl ministr financí, umíte si představit, že byste se vzal jakoby takovéto poměrně významné jakoby částky. Asi jako v dohledné době obtížně. Ale proti tomu lze se jako namítnout. Jako když se na to budeme dívat jako ne úplně staticky, ale trochu dynamicky. Pokud by si stát spočítal, že to, že těm obcím pošle trošku víc financí, třeba tímto způsobem, tím jako modelem 10 plus 5 a těch 5% z DPH nějakým způsobem převede obcím tam, kde se staví, aby jako vůbec motivoval k tomu, že tam bude stavět. Pokud by to vedlo, umožnilo a akcelerovalo trošku jako tu extrémně pomalou výstavbu, kterou máme tady jako v Praze, ale i jako v jiných městech, tak vlastně stát by jako na tom DPH možná vybral stejně, jo? Jako dalo by se udělat nějaká simulace, ale kdyby to přispělo k tomu, že ta výstavba se vám urychlí třeba o 20-30%, tak by vlastně stát i přes těch 10% měl prakticky stejný výběr jako daní a zároveň vlastně by byl vyšší výběr jako daní v té vlastně municipálu. Takže mně se to líbí to 10 plus 5, jenom jsem velmi skeptický, že by politická reprezentace se byla schopná k tomu momentálně postavit čelem. A ještě když se vrátím k těm kontribucím jako tak, jak fukuju teď, není tam problém v tom, že je to vlastně jako nepřehledný, že to trošku jakoby navozuje představu nějakého korupčního prostředí ve smyslu, že to vyjednávání každého developera konkrétního o konkrétním projektu, že vlastně není úplně veřejně zřetelný. Já to naopak vnímám jako krok před, protože nějaké vyjednávání bylo i předtím, jako každá obec jako, nebo městská část, jo, se snažila vlastně s developerem vyjednat, že tady musí být jako chodník, školka a podobně, takže to jsou věci, které se děly předtím, takže mě ta pravidla, která jako vznikla na hlavním městě, jako připadají jako krok před, jako pravidla jsou celkem jasná, ne, že by developři byli z toho nadšení, ale nakonec jako byli přizváni k té debatě, bylo jim to odprezentováno, nakonec řekli, tak OK, jako aspoň máme nějaká jako pravidla, víme, jako co můžeme očekávat od města a jaké budou ty požadavky. Takže já to vnímám jako krok správným směrem v tom směru, že aspoň tady má nějaké pravidla, podle kterých se bude postupovat a všichni to ví, že jsou tato pravidla. Ona jako vždycky v tom detailu to nebudete mít jako úplně taxativní a vždycky tam bude jakoby nějaká negociace, ale jako myslím si, že je to lepší uspořádání, než bylo předtím, dokud jsme tato pravidla jako neměli. Ale mluvíte o uspořádání, který ještě není schválený. Ale hlavní město nicméně jako dle jako těchto pravidel, která připravila, tak už jako v současné době postupuje.
Já vám děkuji za rozhovor. Děkuji.